Dámy a pánové, blížíme se do finále. Matilko, neboj, já ti zezadu kryju záda. Myslím si, že jeden z nejočekávanějších zápasů, jestli kluci potvrdili to, co... Keď já povím zubatý, vy povíte pes. Zubatý? Pes! Zubatý? Pes! Zubatý? Pes! Dáško! Pánové, nechte si do ringu. Oj! A ty nevíš, čo ťa čaká. Debilek, ty čo, nemáš ani kamarátov, nemáš nikoho, žena ťa opustila, debičko. Čo ti zedom odišla z žena, lebo si prepatý. Si prepatý gáďo. Nevieš, čo ťa čaká vôbec. Ty môžeš dať telefonu dávať tej čele, aby ti dával na chvíľu. Iba mňa budete vysať. Poď na fotku. Odkáže, daj tam pozíciu. Tak, pozíciu daj, buď disciplinovaný. Ďakujeme, chlapci. Dámy a pánové, máte sa vás utešiť. Ty si moja pička, te budem vyjebať zápas. Moje pani žebrak vyjebaný. Užovka spúvená! Ticho! Ještě, že tady máme ty SPS káře vzadu, který se postarají o pořádek. Dámy a pánové, my bychom vám za to, kdo tady chtěli poděkovat za to, že jste dorazili na dnešní tiskovou konferenci. Lístky jsou spuštěny 27.12. v Brně. Máte se určitě na co těšit. Bude tam Matilka, budu tam já a budou tam tihle blázni. Moc děkujeme. Děkujeme krásně, taky to Pravoslovi. Majte se, pěkný večer, ahoj.